Štěstina nemá ráda hlupáky. Tak si počkáme zase nějakou dobu. Tak, jsem zvědavý, jak se mi bude dařit dneska po práci. Jedno. Let's go! Vítej ve vyvolávačově žlebu. Třicet sekund do zrození poskoků. Žádný problém. Jo, žádný problém. Je to. Moc si nemyslím. Zrodili se poskoci.
Dělejte. To je deba. Vím, co dělat. První proutá krev. Vyplouváme! Nepřítel byl tady. Jdeme na to. Teda jo, to přidílové. To prdela. Mě to budeš zničit. Nepřítel byl zabit. Jest nebezpečný pohled. To se mi líbí. Dokážeš mi skrotit, vyvolávat. No. Dobrý, no. Pryč. Zbraně mám připravené. Spojenec byl zabit. Nepřítel byl zabit. Mám z toho dobrý pocit. To jsi asi tak jediná, já ne. No, ale taky, že jo? No, ještě kousíček. Bez práce nejsi koláčem. Vyjasnění. Zábava začíná. Kurňaj jsi. Nešmejt. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Uh.
To prdě, jsem to nakoupil. Spojenec byl zabit. Svazující světlo! Překaženo. Vím, co dělá. Vyjasnění. Chci ti zabít nepřítele. Jste mi panoši zasrali. Do prdele. Ale jo, budeme 17:8, je to dobrý. Tohle to nikdo nebrání, ty jo. Zbraně mám připravené. Sakra. Vaše věž byla zničena. Super. Co to bylo? Váš tým zničil věž. Zaplaším stíny. Překaženo. Přidej. Nepřítel byl zabit. Aktivujeme rychlobotky. Spojenec byl zabit. To je za chvilku budou u nás, to není dobrý. Nepřítel byl zabit. Bez práce nejsou koláči. Nepřítel byl zabit.
A to jsem nechtěl. Spojenec byl zabit. Vyplouváme. Spojenec byl zabit. Tak to asi projedeme, jak na to koukám. Fakt, jo. To bych nečekal. Máš dost nebezpečný pohled. To se mi líbí. Budeme rychle bodky. Jo, dobrý, to jsme chtěli vědět. Nekompromisní. Vždycky střílím jako první. Nepřítel byl zabit. Zbraně mám připravené. Dokážeš mě skrýt, vyvolávač. Spojenec byl zabit. Už to by nejste snažil celou dobu teda. To jsem tady sám.
Pojďte mi, hajzlové, pojďte. Překaženo. Dobrý, tak jo. Váš tým zničil věž. Nekompromisní. Žádný problém. Kde jsem? Tady jsem. No. Jsem ty vole nejhorší z týmu. Dobrý no. Jsem to fakt zase hodně udělal. To už by za mě jako za... No, života nemá. No, tak. Šup. Překaženo. Samý břídilové. Začíná. To ještě uvidíme, jaká bude zábava. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Vždycky střílím. Spojenec byl zabit. Všem hajzlíci. Ne, zničte to. Vyplouváme. Tak opět to, dejte. Tak, další. Jdeme na to. Spojenec byl zabit. Spojenec byl zabit. Nepřítel byl zabit.
Dokážeš mě skrotit, vyvolávači. Tak jdeme tady tou stranou a... jdeme. Váš tým zničil věž. Prý. Já už ti jdu pomoct, nebo... jo, dobrý. Tak jsem myslel, že to bude porážka, tyho, to bude nakonec vítězství. Ty vole, to si děláš prdel, ne? Ty vole, tam přijde, tak... kurva, jsem se mě držet dál a pusit tam tu kanonádu na ně. Tak, už tady mají tohleto. Tak to to vezmeme rovně. Už žádný věže nejsou. Zrychlíme. Jo, dobrý. Jo, to tady to už. V našich stopách půjde lahodná agonie.
Bylo to to nejhorší. A jo, tak 5x jsem můžel, 9x jsem zabil, 6x asistence. Proti tady těm ostatním. Takže já si myslím, že jsem si jako nevedl nějak extra špatně.